Lidi, tady je Stanky a se mnou, spíš já jsou na jejím kanálu, na jejím navýšen pak možná i na jejím. No, to se ještě uvidí. Vlastně teď nechtěli to máte jedno. Počkej, já dnesu kucatka. Jo, já dnesu čekinu a Lucinku. Takže, Jestli my jsme totiž jako, totiž nevíme, co máme natočit, chápete to? Čekinku, pojďte. Já. Zamkažme čekinku a Lucinku. Máš čekinku? Jo. Mám Lucy? Popítaj. Tak. Lucy! Zamkažme oči mají. Ano, Lucinka je černá. Ale my budeme mít tady tu potělku. To je čekinka. Budeme mít čekinku. Tak žmeš. Já to bolí. Zvyklý, no. Takhle škrábe, ale tak druhý. Nech to. Vidím, jde dětko. Ne, nebo spíš kytino, nech toho. Takže tohle video bude, jaké písničky se nám líbí. Jaké věci máme povídat? Písničky. Všechny věci. Jídlo. A můj škrábl. Začíná větka a začínáme písnička. Tak asi Sweet Chili od Bena Crystal. Buchnová písnička. Tohle je můj Sweet Chili Life. Tohle je můj Sweet Chili Life. Ale mě to baví. Jo. Ale líbí se mi. Tohle je tvůj Sweet Chili Life. A tvoje? Jobě. No tak říkej. Jasný, že jako... On toužil kroužek. Dětku. Dál tu máme nejlepší věc. Dětko? Nevím. Nejlepší. Tak tady je to nejlepší věc. Já nevím. Asi nějaký sporty. Ne, to jsou věci. Věc jako sport, činnost. Já nevím, věc. Kopačky nebo něco takového. Prostě různé věci na sportování a tak. Já už vidím její přímě. Jo, telefon. A líbí se. Těšte se na video. Co je? Teďka asi vidíte, jak vypadá, jo. Ale protože můj telefon byl teďka na cestovatelské péči, takže bohužel jsem se nutil vymazat všechny aplikace, takže tam nemám nic, mám tam jenom na nějaké aplikace Google, Facebook, bla, což taky věci. Nemám tam vůbec nic, takže to můžeme se nainstalovat. Takže... takže počkejte, tak
Možná zítra by to nebylo. No, zítra ne, protože to jsem pryč. Takže nevím. Takže dneska ještě bychom to mohli stříhat. Já říkám, že mobil nic nemám. Já mám vysloveně, protože Tak to nainstalujem. Jo, dobře. Nahrážilo 50 aplikací, to bude teda fakt zábava. Jako fakt. To jo, no, když tady budím tak hodinu. No to asi těžko. Tak si ještě to určitě chtěla. A kdyby něco. Tohle je mobil. Samsung Galaxy S5. Aspoň vidět, co to je za telefon. To vám v tom videu už nemusím říkat, že jo. A protože my natáčíme na blbou kameru, a to je pěkně zasraný, protože ty videa mají strašně blbou kvalitu. Jo, takže... No prostě! Je to takový divný, no. Ale jako já vám můžu zaručeně slíbit, že to video se mým telefonu budu natáčet na foťák. Nebo možná... No můžeš i na tady to, ale budeme to natáčet hodně blízky. A bude to blbé kvalitní. Já ten mobil budu mít takhle, nebo to dám na zem a ten dojazd bude asi takhle bude položený, aby ten mobil šel vidět jako ze spoda. Asi nějak tak. Protože my natáčíme na notebook. A teďka sedíme prostě na zemi. Takže notebook se prostě nabít. Protože vlastně patří na notebook a když ten mobil dám takhle, tak nebude nic vidět, že jo? Vidíte něco? Jo, počkat, já to nemám fakt. Úplně hovno. Je 45. Všechno na tebe. No, jdeme dál. Oblíbená činnost, kromě sportu. Vaření na kompu. Chození To den. se mi mělo tebe mohla čekat. Ne, chození den hlavně. Venku je to super. Tak ale to je sport, ne? Já vím, to nevím. No tak vaření na kompu to není sport. Tanec? Střídec. Střídec, já totiž miluju střídec, jsem to povedala. Hej kámo, sport, To je je- střídec. Tak jo, Tancování je můžeme aj sport, takže střídec to je sport. Prostě všechny sporty. Jo. Kromě baseballu, basketbalu. Ne, jo. Dál, nejoblíbenější jídlo. Kromě řízků, svíčkové, guláše. Všechno. Tak, kuře na papír. No, Ne, kuře. Tak můžeš hrát. Kuře, to je plný antibiotik. Antibiotik. Antibiotik, vole. Takže, já mám ráda guláš. Kromě řízku, svíčkové, gulášu To bylo všechno. guláši. Já mám ráda především zelený slad. To by se mohla užrat. Jo, to je moc dobrý. A nebo jenom tak salát v lžičce octu a v tom vodě. To je úplně Měl větší zvíře. Kromě koček. Mango, paníčka. Já mám ráda psy a kočky. Mám ráda To chci říct, že Ebinka je hnusná. Ne, Epinko ne, ale jako já se líbí souboji. Protože máme doma 3 hafany. 3 Lucinku, Ebinku a Mikyho. Tak to radši přeč. Tak to radši křečka. Já bych vám možná mohla ukazovat ve video Lucinku nebo Mikyho a Ebinku možná. Já se teď pohazu s mobilem, v pohodě. Až by spadne na mou hlavu, to by se dalo. Dál, nejoblíbenější, Ale ty jsi neřekla ještě. Jo, řekla. nejoblíbenější předmět ve škole. Matika. Jsi debil, třeba mít matika, ty vole. Jsi postrala, ne? Matika je super náhodou. Jsi debil. To je debil, to není. Angličtina. Jo, angličtina taky jde. A nebo... Všechny jsou úplně A úžasný. nebo výchovaky ke zdraví, a nebo občanka, nebo fyzika. Všechny jsou úplně úžasné. Měl jsi děti fyziku? No, vidíš to. Tak, dál fyziku, jo. Nejoblíbenější učitel ve škole. Jelikož by naši učitelé, no prostě to bylo, to je jedno. Jo, známe. Prostě vy, což mi teda to video, já neznáte video. No, samozřejmě. Takže... Já mám nejradši naši třídní učitelku Pačoku, nejlepší. Hele, Pačko, chalva, zdravím vás.
Já taky do videa posílám naši minulé. Nezmudni a dělej. Pojď už já dokážu tábala. Tak pošlám. Ne, my už nebudeme mít. No. Vlečím na to tak, jak kdyby půlka toho je a půlka. Já jdu Do sedmičky. do šestky. Do šestky, tak to dobře. To tři, jo, to tak už no. Nech toho beka. Je to taky dělat. A já nejsem dětka, ale Jo. stáň. Takže... Nic. Zhůra. Nic, ale na takým. Ty moje ruka. Jo. To vás bolelo. Jo. To je moje ruka. Tady nic není, už tady není. Je to půdně. Ale už. Čau. Jaké máme rádi barvičky? Žlutá. Ta barva je tady. Do prdele, to se Bělová a modrá. A já to myslela, že je růžová, hej, ale nosí jen gay. Bádru zaměla. Ty máš tvojí ponožky. Ona má na sobě ponožky z mini, chápete to? A to je 9. Tak to bude teprve, jo. Je 12 a vychloupá se. Tě bude 13, lásko moje. Lásko, jsi stará kráva. A pro to jde do šestky, že? No. No já. No, nenosí do sedmičky, já jsem měla do šestky. Ještě s náma nejseš ven ty vole. Ten náš kolektivně bohatě státník. Ty vole. Ten náš pošáhanej kolektiv. Jí ten telefon do toho. Ale máme ve třídě. Jo. Můj. To video má už přes 12 minut. Poslední otázka. Jaký kytky máme rádi? Růže. Gerbery. Ne. Máš ne? Ne, nepaří. To jsou moje tajné kontakty, které mám v telefonu. Mám kontakty na A ze třídy. Anička, Aneška, Adela. Ne, nezapomeň, že a jeho několik na A. Adam. Alfred. Alois. Alfred. Alois. Deda. Chceš o telefon číslo? Já nemám telefon. Dej, ty nic nedávalo. Bych nemusela. Tak jo. Teďka vám řekneme takový vtip, jo, prostě. Znáš ten vtip o tom černochodě a těch ložkách? Sorry, můj kurý. Tak poslouchejte. Jde černoch k rybníku, jo. Takhle. A uloví zlatou rybku, jo. A tomu říká, jako, když nepustíš, splním svůj přání, jo. A ten černoch říká. A ten černoch říká, a chtěl bych být bílý. Chtěl bych být v balíku. A chtěl bych, aby mě ženy. A tadyka. Čuri, muri, kusí, nočka, ať je z tebe olej zložka.